Tak dobrý večer, milí sedmikráskoví diváci. Dobrý večer, doufám, že nás slyšíte. No, my vás docela rádi vidíme, nebo respektive doufáme, že vy nás vidíte, protože dneska jsme jeli speciálně pro vás natočit sedmikrásky do Kennedyho vesmírného střediska. Zrovna tady přistála raketa. Ano, přesně tak, jako Falcon 9, první stupeň. A tam tady hezky sedí za našimi zády. Ano, no, kecáme trochu. Nejeli jsme do Kennedyho vesmírného střediska. Tak ono už je to poznatý podle toho bufetu za náma, abych řekl. Jako, jo, takže. Ale zase to je hudba budoucnosti, že by raketa takhle přistála u bufáče, že by to byl takový parking a to. No, to je hudba hodně vzdálené budoucnosti, ale jsme na místě, kde se budoucnost teda fakt odehrává a jsme z toho trošičku paf v řadě případů. Jsme totiž v Dubaji na Expo, které končí 31. března, tak jsme chytli vlastně ten konec a jsme u amerického pavilonu, kde je právě vystavena replika. Musíme říct, že to je jakoby zmenšený model, že Falcon 9 v realitě je ještě větší než to, co je za námi, protože tady má výšku asi 43 metrů a pokud mě paměť neklame, tak je vlastně o 20 metrů ještě vyšší. Ano, něco, a tím pádem, i širší, že jo. Takže to je jenom replika, ale i tak jako vypadá velmi impozantně a je úžasné, že tohle nejen letí jakoby skoro do vesmíru, ale ještě to dokáže přistát a dokonce několikrát za sebou. No, co vlastně se tady tou raketou vynáší na oběžnou dráhu? O, za peníze v Praze dům, jako, takže když si zaplatíš, tak se s tím dáme naše cokoliv, Starlinky, jakékoliv jiné komerční družice a vlastně tím letá i Dragon Crew, že jo? Takže i kosmonauti se tím nechají vynést. Jirko, pojďme možná třeba někam trochu dál, protože je poznat, že jsme u amerického pavilonu, tady hraje muzika se vším všudy, je to tady takové jako hodně, musíme říct, že na smysl, pokud byste měli teda šanci se podívat sem do Dubaje, tak teda musím říct, že zrovna ten americký pavilon, ten se nám teda moc líbil, byl hodně povedený. Je to pravda. A je hodně zaměřený právě na vesmír, ta jejich expozice je fakt jako vesmírná, nádherná, stáli jsme tak trošku pav. Někteří řeknou, že je kýčovitá, ale tak trošku. Trošku je, ale je moc povedena. Ale tak popojdeme trošku dál. Ano, mávneme kouzelným proutkem a přesuneme se na tíší místo. Střihnem. Tak jsme se kouzelným mávnutím přesunuli o kousek vedle, kde je trošku větší klid. A tak o 20 metrů. Ano, tam. Oni jste nepřišli. Možná, že za náma vidíte, jak bliká vlastně americký pavilon. Prosím vás, všude jsou tady americké hvězdičky, všechno to bliká. Tady bliká všechno, USA. Tady bliká úplně všechno a všude. Za Michalem Okleškem, který je tady s náma, tak je pavilon DP World Cargo Speed, což je, jak jsme se dozvěděli, místní přepravní společnost emirátská. Dělají vlastně kargo všeho možného druhu, zejména samozřejmě lodní dopravu a tak. A postavili si tam podle mě největší letkovou stěnu, kterou jsem kdy na světě viděl. Ano. A jenom proto, aby ukázali, jak je důležité, že se musí nějaké věci přesouvat z jednoho místa na druhé. Přesně tak. A co jste viděli tady, ten nápis Cargo Speed, tak tady je to na takové jako, řekl bych, obří kapsly. A to je podle nich doprava budoucnosti. U nás se to jmenovalo taky Hyperloop. Ano, že Hyperloop, Hyperloop, ano. Takový pokus o to, že by se lidi přepravovali prostě šíleně vysokou rychlostí po zemi v takové trubce, de facto potrubní pošta, a v tom tady v Dubaji vidí budoucnost. Ale nejen v tom, protože jsme ve Spojených arabských emirátech a právě tady je to země, bych řekl, možná trošku vesmíru zaslíbená, že? Tak snaží se. Myslím, že jsme se o tom dokonce bavili s Dušanem Majerem, že skutečně jakoby řada států světa si uvědomuje, že ten kosmický výzkum nebo respektive kosmický průmysl je docela zajímavý biznis, protože jednak je to motivační, přivádí to mladé lidi k zájmu o vědu a techniku. Potom samozřejmě ukazuje se, že každá investovaná koruna, tady to jsou dirhamy, že jo, ale každý investovaný, peníze investované do kosmického průmyslu se zpravidla několikanásobně vrátí v podobě různých aplikací, v podobě zkušeností a v podobě třeba dálkového průzkumu planety Země. Takže skutečně ty kosmické technologie v našich každodenních životech, ale i třeba v tom biznisu, hrají čím dál větší roli. No dobře, tak co třeba Arabi už dneska mají ve vesmíru, co umí? Tak oni umí raso a taky se raso dokážou koupit, protože samozřejmě i tady to je vidět, že tady se s penězové nešetří. To vám teda musíme říct, že to udělám takovou suvku. Je hodně zajímavé a myslím si, že jako co jsme si my odsud odvezli, teda jako ze Spojených arabských emirátů, z Dubaje, tady z té výstavy je, že opravdu za peníze se dá koupit teda skoro všechno. Fakt skoro. Protože to podstatné je ten dobrý nápad. Ano, tady jsou velkolepé instalace audiovizuální,
ale pak člověk si řekne, že vlastně promrhali tu příležitost, jako, že ta technika umí krásné věci a ten obsah je jako takový, řekněme, smutný. Zrovna u té tady letkové stěny největší na světě, asi zřejmě, bo teda největší, kterou ty si viděl, a já teda taky musím říct, tak tam to bylo vidět. To byla vlastně expozice, která musela stát mrak peněz, ale nic z toho. Ale pro mě, já jsem ti teda skočil do toho vesmírného programu. Ne, já zase nejsem takový velký odborník, to nám potom možná v chatu jako prozradí Dušan Majer, ale skutečně tady Spojené arabské emiráty mají program docela sofistikovaný kosmického jakoby výzkumu a kosmického průzkumu a v rámci něho poslali sondu, která dneska už několik měsíců obíhá vlastně kolem Marsu a ten Mars nějakým způsobem studuje. Oni teda to samozřejmě neudělali sami, najmuli se na to různé firmy, vynesla jim to samozřejmě jako taky zakoupená raketa, komunikují pomocí komunikačního systému, co provozuje americká NASA, ale ti mladí vědci, ty se prostě učí s tou technologií zacházet a jde jim to docela dobře. Takže skutečně jako má to tady, jako je to taky motivační zážitost a oni se tím tady samozřejmě chlubí. Myslíš, že to ale nechlubí se jenom oni, že? My jsme tady prošli těch pavilonů hodně a chlubí se kde kdo kosmickým průmyslem. Tak samozřejmě ty dvě hlavní země, které jsme viděli, to znamená Spojené státy americké, ty vlastně bych řekl, že de facto drtivou většinu té expozice mají vlastně založenou na vesmírném výzkumu. Tady jsme mohli taky vidět Pathfinder, že jo? Tak to je jednoduchý, že jo, protože vesmír je sexy, takže kosmonautika jako málo koho uráží. Samozřejmě kdysi dávno se diskutovalo o tom, jako jestli ty peníze, které se do toho dávají, jsou oprávněné, ale dneska vlastně v těch kosmických technologiích je postaven náš každodenní život, takže už o tom vůbec nikdo nediskutuje. A samozřejmě Američané mají tu obrovskou výhodu, že mají americkou NASA, no a ta umí taky to PR-ko, takže jako umí to prodat těm svým daňovým poplatníkům, to, co dělá, no a dělají úžasné věci, že jo. Takže vlastně třeba tady v té expozici, tam byl model jednoho z těch vozítek, co jezdí na Marsu, že jo, ale taky tam byl vzorek z měsíce a člověk se na něho mohl šáhnout, že jo. Tak si může člověk šáhnout na kámen z měsíce. A nebylo to taková ta čudla, co ukázal Pavel Gabzil v našem vysílání s Kráskovem. Je taky pravda, ale zase, že třeba když jsme byli v expozici mobility, že jo, vlastně, která je tady místní, že jo. Je domácí, tak tam právě bylo dokonce i to řízení letového provozu nebo vesmírných letů. No, takové diorama. To bylo takové trošku usměvné diorama. No, ale třeba Frantici, že jo, ty tam taky měli jako ve skleněné vitríně skafandr, že jo, krásně jako vystavený a jako ukazovali, že taky umí něco. A raketu Ariane tam měli. No, ale musíme říct, že teda ten francouzský pavilon, to bylo takové nudnější. Krásné francouzsky, vlakost oblečkách, jim to moc slušelo, ale teda jako na to, že to je vlastně taky vesmírná velmoc, rakety Ariane 5 a tak dál, nic moc teda. Ale tak jako dobře, budíš, jsou tady i jiné pavilony. Já to teda řeknu, že jsme byli v jednom, a já nevím, ale v jaký teď budeme situaci, protože my pro vás natáčíme tento pořad 27. února a vysílá se 7. března. Tak já doufám, že nás všichni vidíte a že my jsme taky všichni v pořádku, ale byli jsme v ruském pavilonu a tam to teda taky bylo, že jo? A tam musím říct, že teda měli tu expozici taky moc pěknou, pěknou. Ale pěknou, právě udělanou. Bylo na tom vidět, že některé ty státy se předvádějí v výrazně jiném světle, než jak je vnímá ten svět, nebo jak je třeba vnímáme my osobně, jo? Protože tak trošku jako... Tam ta expozice v tom ruském pavilonu byla na můj vkus a na současnou situaci příliš mírová, abych tak řekl, že... No, tak trošku se hráli na něco, co podle mě nejsou. No, ale tak ještě vlastně z toho kosmického výzkumu, co jsme tady všechno viděli... No, bo je to tady spousta, možná bychom měli říct, jako proč jsme tady, že jo, hlavně. Abychom natočili sedmikrásky. Tak, abychom natočili sedmikrásky. Sice to jako není žádná služební cesta, že jo? To ne, no. Je to v podstatě jako soukromý výlet, ale vidíte, že na vás myslíme, když jako jsme takhle soukromně pryč. Ale Michal tady je služebně. A Michal tady je služebně, no, ale tak, a to je zase jeho biznis, jo. my chystáme totiž novou expozici v Exploratoriu a Expo je v podstatě nejúžasnější přehlídkou audiovizuální techniky na světě. Tady skutečně jako vidíte věci, které jinde neuvidíte a které jsou třeba novinkami a nebo které se prostě nějakým způsobem vyvíjejí a tady už dostali nějaké jako i velké rozměry. Takže jsme se sem vlastně jeli jako tak inspirovat, abychom trošku nasáli atmosféru, co tady všechno je a tak. Je fakt, že Jirka tady řekl větu, že má pocit, že všechny LED panely na světě jsou tady v Dubaji. A že co se s nima dneska dá udělat? Třeba obrácená pyramida, opravdu jako čtyřstěná, to jsme viděli zrovna v thajském pavilonu, myslím. Ano. Jo, tak tam to mají. A i ty baráky všechny, že jsou pokryty nějakými LEDkami a takhle ukazují teda úžasné věci.
Jo, je to fakt jako velkolepé, no. No, tak... Ale tak samozřejmě náš rozpočet ve zdárny není tak veliký, takže něco tak velkolepého neuvidíte. Ale třeba se nám podaří něco tady tak vymyslet. Kdy se Exploratorium vlastně změní? Protože to je místo, odkud my vlastně vysíláme od té doby, co jsme vidět na YouTube kanálu, tak vlastně drtivou většinu Sedmi krásek vysíláme právě z Exploratoria, kde jsou ty krásné obrazy převážně z Hubbleova teleskopu, nebo obrazy fotografie, že jo, z vesmíru. Tak kdy se to změní? No, chtěli bychom na podzim letošního roku. Jo, tak máme nějaké ideje už. Tady by se vám povedlo to, co v tom americkém pavilonu? No, to se vám nepovede samozřejmě. To by se musela hvězdárna představit. Ale to je stejné, jako jak když jsme byli tady v tom místním pavilonu o těch mobilitách, že jo? Tak barák stál miliardu a expozice v něm stála taky miliardu, že jo? Takže to je prostě úplně o ničem jiném. Ale myslím si, že nějaké triky a nápady tady máme. Ale musím říct, že teda asi ta výstava, protože teda mrak lidí tady je, stáli jsme tady na řadu pavilonů. Celého světa, že jo? Celého světa, řadu pavilon frontu. Asi je fakt, že prostě ten vesmír, a to bylo vidět na těch exponátech, že vlastně furt táhne neuvěřitelným způsobem. Ano, já si myslím, že pořád táhne. Je to jako směs, jako řekněme, takové toho moderního uvažování, toho, že si uvědomujeme, že ty technologie jsou mezi námi a samozřejmě také trošku romantismu. Tomu, že jako ty, co milují Star Trek nebo Star Wars, tak jako přece musí takové věci, jako musí se jim líbit a musí být z toho být fascinováni. Pravidelně v Sedmi kráskách dneska uděláme trochu kratší, protože tady na Expo v Dubaji na tom není moc velký prostor, ale přece jenom se tě zeptám teda astronomicky, na naše pravidelné astronomické okénko, co vidíme na obloze? Pomůžu ti nic. No, ano, ano. Tady jako Dubaj je krásná ukázka toho, že je ve vzduchu spousta pouštního prachu a samozřejmě je tady neuvěřitelné množství světel, na kterém a ty, na to světlo, které oni vytváří, se samozřejmě na tom prachu jako hodně rozptyluje. Takže tady jsou vidět tak maximálně jasnější hvězdy v porovnání. Třeba, když se podívám na dubajskou oblohu a třeba na brněnskou, tak no Brně je vlastně zajímalo, úplná tma. Jako. Ale když už si u toho porovnání, tak by mě zajímalo, jak moc jinou oblohu vidíme tady. Asi moc ne. Že? Moc ne, on ten rozdíl v zeměpisné šířce není tak dramatický. Tak jsme skoro v rovníku. Ale jako jsou vidět takoby samozřejmě věci, které jsou u nás u obzoru, tak tady jsou výrazně výše. To znamená, že třeba je tady vidět celé souvězdí Střelce nebo celé souvězdí Štíra. A nejsem si úplně jistý, jestli bychom mohli dokonce vidět i na obzoru, velmi nízko na tom obzoru Jižní kříž, ale tím to se nejsem úplně jistý, to bych se musel podat do nějakých map. Čeká nás taky pohled na západ slunce z Burj Khalify. Zapadá tady slunce rychleji? No čím jakoby ekliptika kolmy k obzoru, tak tím jakoby to slunce zapadne rychleji a rychleji se sešeří, takže tady by to tak mělo být. Tak to uvidíme a když tak vám to taky dáme nikdy vědět. Akorát, že podle mě teda to slunce zmizí v tom prachu jako dříve, než zapadne za obzor, jako tak uvidíme. No je fakt, že teda toho pouštního prachu je hodně, že vlastně i když jsme se tady dívali z některých pavilonů bylo vidět vlastně i centrum Dubaje, protože tady jsme na kraji Dubaje, tak to, co si vlastně všichni spojíme s Dubají, ty mrakodrapy a tak to je tady odsud pár kilometrů a to jsme viděli v takovém zaváleném oparu, takže to teda nic moc. No dobře, takže tam pomalu končí dovolená stejně, že jo? Takže abychom se jako pomalu začali balit, protože vlastně jsme tady předposlední den. Že jo? Je to tak. Ale já se ještě zastavím u toho pozorování. Mě by vlastně zajímalo, jestli tady jsou nějaké jako planetária v Dubaji nebo hvězdárny. Díval jsem se. Když je tady ten prach, tak jestli vůbec má smysl. Ale tak hvězdárny tady moc nejsou. Jsou tady samozřejmě zařízení pro jakoby ten komunikaci s družicemi. To jsme viděli, jsme i kolem. Je tady teda nějaké science centrum, je tady nějaké planetárium, ale není nějaké jakoby jako bůhví jaké. Nicméně třeba dneska jsme tady viděli, že obrovskou velkoplošnou projekci na kopuli, která nevím, měla průměr 100 metrů, možná ještě víc, 150 metrů, něco neuvěřitelného, ale bylo to takové, lehce řekněme, kýčovité, že? A nebylo to moc astronomické. Je fakt, že třeba takový, jako by můj poznatek z Dubaje, nevím jak Jirky, ale je takový, že my jsme tady fakt jenom na pár dnů a na to, že to teda je tak jakoby velké město, tak těch pár dnů je až moc, že? Ano, jsem rád, že jsem to viděl, to expo, ale už sem asi nepřijedu nikdy, pokud nebudu nucen. Ono taky, protože 31. března končí. Ano, končí expo a pak už nebude důvod sem jezdit, no.
Ano, jako na druhou dovolenou jsem nepojedu. Tak. Tak. Tak přátelé, loučíme se s váma dneska teda v velmi zkrácených sedmi kráskách, ale tak chtěli jsme vám tady ukázat trošku tu atmosféru, říct, co tady všechno je a pak se uvidíme už živě, Brnečka z Hvězdárny. Mějte se moc hezky a zdravíme vás z Dubaje, ať se daří. Taky tak.